Já vás vítám u druhého dílu Zaklínače. Po minulém úvodu se dneska už konečně podíváme do samotné hry, takže pojďme si ji rovnou spustit. Ještě tady máme pár možností nastavení. Můžeme si samozřejmě dát kromě základní hry i přídavný dobrodružství. Přičemž dvě z nich jsou dokonce nadabovaný a tři jsou oficiální. Ale na ty se případně podíváme až po dokončení hlavní hry. Což samozřejmě znamená za několik dlouhých měsíců. Tak máme tu ještě výběr obtížnosti. Říká se, že Zaklínač 1 je záležitost poměrně jednoduchá, vhodná i pro takové kasul hráče. Já si myslím, že kdyby si dal lehkou obtížnost, tak to bude příliš jednoduchý, přeci jenom aby jsme tam udrželi nějakou prostě míru, aby to bylo aspoň ty nepřátelé nějak jako rozumně obtížní, ty souboje a tak dále, tak si myslím, že nejlepší bude tam střelit střední průměrnou obtížnost. No a ještě zbývá nastavení ovládání, protože Zaklínač je docela unikátní v tom, že ho můžete hrát podobně jako strategii tím, že prostě jenom klikáte na daný místa, kam chcete, aby váš panáček Geralt došel a tak dále. Ale klasický způsob ovládání, tedy kamera spoza ramene, klávesnice, je podle mého názoru mnohem lepší a dá se díky tomu více vžít do té hry, do té role. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se Zaklínačem. Modré hory severně od Kedve. Rok 1270, 5 let po Velké válce. Lež. Všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako by právě vylezl z hrobu. Na to si nevzpomínám. Brzy si promluvím. Blížíme se ke Kaer Morhen.
tak tomu říkám hrát, když mě lepší léta už má asi za sebou, jak se zdá. Jsme doma. No, přiveď Tris. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro dva dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Tris. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Geralte, měj... Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kermorénu plyne pomalu. Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočiň si. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní! Je sám. Magister slíbil 50 orenů za každýho hnusáka, co zabije. Je můj! Jenom padé. Snad dělali frandu. Vesemire, máme společnost. Zamykám bránu. Geralte, popadni meč z toho panáka. Tak a už v tom lítáme. Sbírání předmětů je jednoduchá záležitost, rychle seberme. Na začátku hry se nám tady bude zobrazovat spoustu různých typů. Já si myslím, že to snad ani nemá cenu číst, protože to hned vlastně v průběhu hry s vámi provedeme. No, mám takový pocit, že se to těm banditům moc nepovedlo. Napadnout bandu zaklínačů to opravdu není zrovna dobrý nápad. Ještě když nám do toho pomáhá tamhle čarodějka Triff. Prostě bez šance. Zbývá jenom tři. Tak pojďme se na nějakýho vrhnout. No a je to. Jak je ti? Fajn. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte.
Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Kamera přes rameno, je možné to zkrátka přepínat. No, ale díváme se, jaký další možnosti tady můžeme v herním menu najít, abychom si to tak nějak vysvětlili pro ty hráče nebo diváky, kteří o tom třeba ještě nevědí. Tak tady nahoře ta červená čárka, to je samozřejmě ukazatel zdraví. Momentálně máme 200 pade, což je maximum, super. Hned pod tím je ukazatel energie, která se spotřebovává, pokud používáme nějaký extrémně jakoby mocný složitý útoky, anebo taky kouzla, tedy znamení. Máme jenom 25, což není moc. Hned pod tím je ukazatel toxicity. Toxicitu získáme, pokud budeme popíjet elixíry, tak každý elixír je nějak toxický. Když to přeženeme a dostane se nám to zhruba na polovinu, tak už budeme čelit nějakým postihům. Pokud to fakt hodně přeženeme a vytáhneme toxicitu na maximum, tak je to konec. Tady v rohu máme náš zaklínačský medailon. Můžeme ho nastavit na dvě různé věci. Buď aby pátral po příšerách nebo po zdrojích energie. Díky tomu on se pak ten medailon jakoby rozechvěje, takže podle toho hráč pozná, že je v blízkosti buď nějaký ty energie nebo příšery. Tady pod tím takovej ten modrý kroužek, tak to jsou zkušenosti. Samozřejmě to snad má každý RPGčko, to je jasný. Máme tady zobrazenou naši úroveň, tedy momentálně 0. Aktuální počet zkušeností, 20 za to zabitýho grázla. A taky kolik potřebujeme celkově na další level. Tady vlevo můžeme přepínat na nebojová setkání, což je zkrátka stav, kdy jsme schopni jakoby interagovat s postavama, můžeme sbírat věci, prozkoumávat a tak dále. No a tady pod tím pak jsou zbraně. Když je vytáhneme, tak samozřejmě automaticky přecházíme do bojového režimu. Jenomže my zatím máme akorát zrezavělej meč, který má jedinou výhodu, a to poškození minus 30%. Takže vlastně ještě horší než nějaký standardní meč. Ale co se dá dělat, no, snad se nám podaří dostatečně rychle najít něco lepšího. Tak jo, tady vpravo nahoře máme ukazatel času, momentálně je 7 hodin a lokace nebezpečná. Podle toho se pozná, jestli v té lokaci můžete očekávat nějaký nepřátelé, nebo jestli je to bezpečný a není třeba se něčeho obávat. Hned vedle je taková miniaturka mapy, vidíme tam naši postavu, taky náš momentální cíl, což je ten červený kroužek. No a tady vpravo už máme obrázky, nebo spíš ikonky pro zobrazení menu. Tady je herní menu, kde si můžeme uložit hru, nastavení a tak dále. A tady máme deník, ten je docela zajímavý, protože tady se nám zobrazuje hned několik různých v podstatě různých složek, kam se ukládají dokumenty. Budeme si to postupně probírat, zatím tady máme výuku, což jsou jenom takový jednotlivý postřehy, co máme jako dělat a tak dále. Ty se nám zobrazují navíc i přímo při hraní, takže není třeba si to nějak jakoby znovu procházet. Máme tady úkoly, což je samozřejmě záležitost důležitá a velmi často se asi budu nahlížet, protože přeci jenom úkoly prostě chci splnit v téhle hře všechny. Máme tady možnost rozdělit si úkoly do hlavních nebo vedlejších. Aktuálně máme jenom jeden úkol, a tu obrana Kaer Morhen. Tady máme vždycky nějaký text, který tak nějak jakoby odráží aktuální situaci, a hned pod tím máme žlutě napsaný náš aktuální úkol, co máme zkrátka momentálně teďka dělat. Takže momentálně teď bychom měli následovat ostatní zaklínače, no to je asi poměrně jasný. Co se týče tady tohoto P1 až 5 a E, tak to jsou jednotlivý kapitoly hry, takže je možné ty úkoly si seřadit i podle kapitol.
Samozřejmě, kdybych si nechal zobrazit jenomkoliv v druhé kapitole, tak samozřejmě tam žádný teďka momentálně nejsou. Máme tu prolog, takže pouze úkoly z prologu. Tak, dál tady máme složku pro postavy. Sem se nám budou zapisovat postavy, se kterýma se v průběhu hry potkáme, a to si myslím, že už bychom si pročítat mohli, protože to bývá docela zajímavý. Vesemir je nejstarší a nejzkušenější zaklínač, možná dokonce starší než Kaer Morhen. Každou zimu tráví v hradišti, na jaře pak jako ostatní vyráží na cestu. Ačkoliv je velmi starý, je Vesemir stále křepký a plný života. Zdraví by mu mohl závidět nejeden mladík. Je vynikající šermíř, kdysi byl mým učitelem šermu. Je to zkrátka psaný z pohledu samotného Geralta. Pak tady máme podobnou záložku, která se ale věnuje místům. Tak především pro ty, kteří moc neznají knižní předlohu Zaklínače, je to poměrně, řekl bych, důležitá záležitost, jak se zorientovat v tom světě. Kaer Morhen je nedostupná horská tvrz, která už po věky představuje sídlo cechu zaklínačů. Její název pochází z jazyka elfů, v originálně lezní Kaer Morhen, opravdu elfsky neumím, neboli tvrz Starého moře. Hrad má už nejlepší léta za sebou, obrané zdi i příkop se rozpadly a v prostorních sálech se prohání ledový vítr. V tuto chvíli zde sídlí jenom několik zaklínačů, ačkoliv se zde kdysi cvičilo mnoho mladých budoucích vědmáků. Dál tady máme bestiář, tak myslím si, že to nepotřebuje nějaký dodatečný vysvětlování, akorát, že si můžeme dál ještě odfiltrovat pouze potvory, které se řadějí mezi řadový, a pouze bose. Momentálně ale neznáme ani jednu. Pak tu máme receptury, tak k tomu si něco povíme, až to bude aktuální. Ingredience na receptury, zatím máme akorát, no takhle, každá přísada se řadí do několika skupin, tedy do jedné skupiny. A to podle nějaký, řekněme, hlavní ingredience, která se v ní nachází. Vitriol, rebis, aether a tak dále. No a právě na základě těchto barviček se potom vytvářejí elixíry. To znamená, že když, já nevím, máte si vyrobit elixír na léčení, tak nepotřebujete sehnat přísady v podobě něčeho konkrétního, já nevím, dvakrát laštovičník a tak dále, ale potřebujete zkrátka sehnat požadovaný počet přísad, který mají ty daný barevný ingredience v sobě. Nebo látky spíš. A pak tu jsou ty látky rozepsané a můžeme si k ním něco říct. Aether označený purpurovou barvou patří mezi základní alchymistické substance. Jo, substance, to je to správné slovo. Obsahují ho různé ingredience, rostliny, minerály i části těl příšer. No a takhle to vlastně je u všech ostatních přísad, nebo tedy substancí. S jediným rozdílem, což jsou speciální ingredience, a ty se získávají z těla bossů, ty jsou jedineční. Pak tu máme ještě rejstřík, kde se zobrazují nějaký knížky a deníky, informace a tak dále. A pak ta výuka, kterou jsme už viděli. Takže po docela dlouhém představování herního menu a hadu se pojďme vrhnout zpátky do akce. Hromada banditů zaútočila na náš hrad, nedopadly zrovna nejlépe, ale ono jich je samozřejmě víc. Tak pojďme. Co se to děje? Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak... Do prdele, co to je? To je chiméra, buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně cti žádostivý mák, který nemá žádné skrupule.
Jdou sem. Připravte se. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce. Pojď za mnou. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To mám jít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. Musíš otevřít bránu, budeme na to čekat. Hodně štěstí, vlku. A mapka. Každopádně se nám to nějak začíná komplikovat. Ah, bandita. Tak nejdřív ho vyřídíme a potom se... sekvence útoku, další výuka, jasně. Když bojujeme a najednou se zobrazí ikonka planoucího meče, tak v ten moment můžeme zahájit kombo. Vidíte, že zkrátka ty další útoky v kombu jsou mnohem silnější, takže boj je založený zkrátka na tom, že potřebujete klikat ve správný moment a správně rychle. No, ale zobrazila se nám možnost podívat se na mapu, takže to hnedka uděláme. Tady máme mapku naší oblasti. Moc toho v ní nevyčteme, ale pokud si najedeme myší na nějakou oblast, tak se nám zobrazí popisek, cože to jako je. Tady máme dolní nádvoří, tam jsme předtím bojovali. Tady je samozřejmě ta hlavní brána, teď se nacházíme tady na středním nádvoří a máme tady i zobrazený úkoly, což jsou ty červené puntíky. Taky máme možnost zobrazit si mapu celého světa, kde se bude tahle hra odehrávat. Tohle je taková hlavní mapa, tam se podíváme až od první kapitoly. Zatím ale máme prolog, takže se nacházíme tady v Kaer Morhen. Dobrá. A taky se nám ale tady, pokud jsem se tady nespletl, tak se nám tady zobrazil nějaký záznam do rejstříku o čarodějích. No, to by mohlo být zajímavý. Pouze někteří lidé mají potenciál stát se mágy, pokud se osoba obdařená mocí neboli vřídlo nenaučí své schopnosti rychle ovládat, může skončit jako napůl ochrnutá slintající troska. O, to nezní moc hezky. Proto vznikly školy mágů, ve kterých nadané děti dlouhé roky získávají nezbytné znalosti a učí se zvládnout čarodějné umění. Díky své moci žijí čarodějové většinou velmi dlouho, ale vliv věku na nich obvykle vidět není. Magickou energii čerpají ze čtyř živlů, dokáží se teleportovat na velké vzdálenosti, léčit, ale také zabít mrknutím oka. Mágové mají rozsáhlé znalosti magie, ale i politiky. Mnoho z nich radí korunovaným hlavám nejmocnějších zemí. Dobrá, takže situaci známe. Nájemný zabiják, magistr, nějaký divný neznámý čaroděj. Pronikají do hradu. Mezitím zvenčí nás tlačí další čaroděj, ten nerudnej, zarudlej plešoun. A jeho hračka Chiméra, která teda vypadá opravdu hrůzostrašně. Máme tady několik dalších banditů na porážku. Neměl by to být žádný velký problém. Jo. A mají to. Mimochodem, všimli jste si, že tady vlevo vedle toho meče se nám zobrazila ikonka pro silný styl bojování?
Tak zkrátka, bojovat se dá třemi různými styly. Jednak silný, který se hodí proti nějakým velkým odolným nepřátelům, jako jsou třeba tyhle ty mohutný vysoký banditi. Potom je rychlej, který se hodí proti nějakým menším rychlým banditům, kteří používají třeba jenom dýky a dokáží těm silným úderům uskočit. No a pak se dají používat ještě bojový styl skupinový, který slouží. Aha, tudy neprojdem. Přitom oni už tam jsou. Skupinový slouží samozřejmě, když bojujete proti skupině nepřátel. Je to extrémně rychlej styl, ale taky způsobuje nejmenší poškození, takže se hodí opravdu, když jste obklíčeni hromadou nepřátel a potřebujete si udělat místo kolem sebe. Budeš kvičet jako to prase. No, to jistě. Dám si zakvič. Neřáde. Další dva. Budeš litovat, že ses kdy narodil. A jaký mají zajímavý hlášky. Přitom tahle sebránka, to jsou opravdu jenom nějaký obyčejní najatý banditi, který toho o zaklínačích evidentně moc nevědí. Nicméně se zdá, že těm jejich šéfům slouží spíš na odlákání pozornosti. Protože zatímco my tady musíme bojovat s nima, tak magistr a ten čarifuk pochudujou do hradu, mají tam volný přístup, kde to je prostě dohonit. A jsme na hradbách. No jasně, už tady máme nápovědu pro používání rychlého stylu. Můžeme si zkusit, jak to bude vypadat, když zkusím tohohle banditu sejmout silným stylem. Vidíte, že on to zkrátka dokáže těm útokům se uhnout nebo je vykrejt, takže já musím přepnout na rychlej styl. A teď už to je samozřejmě něco jiného. Teď už má problémy. Rychlej styl sice nespůsobuje takový poškození, ale je prostě rychlej. Takže tohle už obyčejný týpek vykrejt nedokáže. Taká díra. Opravdu se nám to tady nějak nebezpečně rozpadá. A teď můžeme zase přepnout zpátky na silný styl, protože tady máme velkýho týpka se sekerou. Ačkoliv bychom si mohli ukázat, jak to vypadá, když na něj půjdeme s rychlým stylem. Vidíte, že on to zase stačí vykrejt. Více jo, třeba by se nám po několika úderech podařilo ho zvládnout, jakoby zasáhnout i tím rychlým, ale způsobili bychom mu jenom menší poškození. Takhle mu ubíráme nějakých 13 za úder, 6 až 13, záleží, jestli to v kombu, což je myslím na poškození docela slušný. Můžeme se podívat tady na hradby, je tu krásný výhled po kraji, hory, lesy. No jo, ale my musíme zpátky. Mezitím se tamhle dole bouří. Jo, vypadá to, že naši mágové, teda Triss a ten zatracený Savola, zkouší nějaký svý triky. Můžeme si zapauzovat hru. Ano, to už jsme si udělali předtím, netřeba to znova ukazovat. Tady už máme dva týpky proti sobě. Jeden potřebuje rychlej styl, druhý silnej. Takže tu už máme trošku problém. Je docela užitečné nějak rozdělit. To se mě teda moc nedaří. Ale to nevadí. Vládneme je i tak. A mezi tím se nám naši lidi posunuli. Tamhle na schodech je vidět Triss. Posílá tam dolů nějaký kouzla, snaží se zastavit tu chiméru a tamhle se mezi tím aktivně bojuje. Naši zaklínači tam čelej hromadě nepřátelům. A my taky budeme čelit hromadě nepřátelům, protože tamhle ty malí trpaslíci, ne, to nejsou trpaslíci, ale jsou to nějaký zakrslí žoldáci, používají luky, to se mně vůbec nelíbí, rychle proběhnout. O, oh, sakra.
nedostanem. Za mnou! A kraten je bystrej. No teda, ale měli jsme štěstí. Ten hrad je opravdu v příšerném stavu. Budeš litovat, že ses kdy narodil. A sakra, tady nahoře jsou taky. Tak pojď. Jo, a je to. Máme tu zvon, můžeme ho zkusit použít. Na to potřebujeme samozřejmě se přepnout do nebojového režimu. Můžeme na zvon zazvonit, ale ono to v tuhle chvíli nemá žádný smysl. Taky nějaký kotle a tak dále. Mimochodem, pomocí klávesy Alt si můžeme zobrazit všechny aktivní objekty, které zrovna vidíme. Takže díky tomu můžeme zjistit, co se tady kde dá prohledat, nebo kde stojí nepřátelé. Tamhle je několik banditů na Salamandry a tamhle je sud, který můžeme prohlídnout a možná v něm něco najít. Jo, a tady se nám zobrazuje vůbec poprvé náš inventář, tak to bychom si měli asi taky prohlídnout. Tady se je ukazatel pro peníze, momentálně 0. Kolový předměty, to je jasný. Tady máme kolonku pro elixíry, případně pro petardy. Tady máme zbraně, vidíte, že můžeme nosit dvě velký, tady a tady. Dále tady máme ještě místo pro stříbrný meč. Stříbrný meče se hodějí proti nestvůrám, zatímco ocelový proti lidem. Ačkoliv lidi bývají nestvůry taky. Tady máme místo pro zbroj, momentálně máme jenom tu svou tuniku, takže vůbec nic, žádná ochrana. Tady jsou dvě místa pro prsteny a tady dole pozice pro malé zbraně, jako jsou třeba dýky nebo sekirky. Tady máme seznam předmětů, takže když jsme tady našli kámen, tedy křesadlo, tak je tam můžeme přesunout a taky pivo. Kedvenský, černý, no, mohli bychom si dát, ale raději ne. Pivo by nás mohlo akorát opít a to pak způsobuje nějaký postihy pro rychlost, útoky a tak dále. Teď opravdu není čas na to chlastat. To si necháme na příště. On má luk zatraceně. A no tak, neutíkej, stejně neutečeš. A zase jeden velký. Budeš kvičet jako to prase. Tak, ten to schytal. Ale pořád mám pocit, že tady po mně někdo střílí, no jasně. Další zatracený bandita s lukem. No tak, pojď. Už se válí. No, tady je brána do hlavní tvrze, ale my musíme hlavně pomoci našim lidem tamhle dole. Takže já to tady jenom v rychlosti projdu, jestli tady není něco, co bychom mohli prohledat a použít. Zdá se, že vůbec nic. Akorát tamhle nám to píše ostatky. To znamená, že tu je nějaký tělo, který můžeme prozkoumat. A něco z něj najít? Jo, měl u sebe kuřecí stehýko. No tak. Takhle, kuřecí stehýnka a vůbec další druhý jídla slouží pro takovou... pro takový menší léčení. Můžete si je dát a po nějakou dobu, velmi krátkou, pár vteřin, se vám bude regenerovat zdraví. Ve chvíli nouze se to může hodit. Tak jo, je tam ještě skupinka banditů a pak se už konečně dostaneme k té bráně. Cípni, parchante. Tak třeba tady už bojem proti třem, tak by se hodilo použít skupinový styl. Ale bohužel, hra nám to zatím ještě neumožňuje. Takže musím se na ně vrhnout nějak jednotlivě. Mimochodem, všimněte si, že i když oni nás zraňují, tak máme stále maximální zdraví. To je proto, že se nacházíme vlastně
oblasti hry určené pro výcvik, který zkrátka nemůžeme zemřít. Zatím ještě. A konečně to dostal. Tak ještě tenhle ten zakrflík. Pojď zakrflíku. Tak a je to. A teď rychle otevřít bránu. To znamená, že se přepnu na nebojový styl a použijeme tenhle ten rúpal a zvedneme to. Právě včas. Oho, zatraceně. Taková přerostlá kobylka. No to mě podržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liščích kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjisti, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblehnout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypij hrom a tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. No vidím, dostali jsme nové elixíry a zároveň taky i jejich zápisy do deníku, tak jakmile nám to všechno naskáče, teda od toho bude další postavy a další postavy. Tak, už je konec. Tady máme nějaký další výuky, tak já to jenom odklikám, aby to nesvítilo. Rejstřík nic, ingredience nic, ale máme tady receptury pro elixíry. Tady vidíte obrázek toho elixíru a hnedka pod tím, jaký ingredience jsou k tomu potřeba, jaký suroviny, jaký substance. Jeden vitriol, jeden rebis, hydragenum, dvakrát vermilion. No, vždycky tady je zapsaný taky účinek elixíru. Tenhle ten hrom teda zvyšuje způsobení zranění, ale naopak snižuje obranu, takže se to hodí spíš do nějakého bezhlavého útoku. Tady je příprava, což je ale v podstatě jenom slovní přepis toho, co vidíme tady na obrázku. Elixír se vyrábí smícháním ingrediencí, které celkem obsahují dávku vitriolu, dávku hydragena, dávku rebisu a dvě dávky vermilionu. Důležitá je ta poslední věta. Základem musí být velmi kvalitní alkohol. Až se budeme učit elixíry míchat, tak si to vysvětlíme, zatím by to bylo trošku složitější. Je zkrátka o to, že alkoholy se dělej na dle různých kvalit a podle toho je možné z nich vytvořit různý elixíry. Pak tady máme zápis, jak dlouho ten elixír funguje. Dlouhá. Asi by bylo lepší, kdyby tam byl nějaký časový údaj, ale co se dá dělat. No a pak taky toxičnost, vysoká. No a pak je tady ještě popis, který může pomoci vlastně zjistit, kdy se asi tak ten elixír bude hodit. Zaklínači používají hrom před bojem s výjimečně silnými, opancéřovanými a odolnými protivníky. Vypití elixíru aktivuje bojový trans, zaklínač se soustředí na útok. Dokáže snáze zasáhnout protivníka a způsobit mu velká zranění. Ale
zanedbává svou vlastní obranu. Pak tady máme vlaštovku, to je ve hře snad nejběžnější elixír, protože to je základní elixír, který způsobuje, že se můžete léčit. Značně zvyšuje regeneraci života, to znamená, že vlaštovka vám jednorázově sice nepřidá HPčka navíc, ale budou se vám ty HPčka rychle obnovovat, což se hodí. Není krásnějšího ptáka, než je vlaštovka, zvěstovatel jara a nového života. Dokonce i pochmurní mágové renegáti, kteří vypracovávali recepty zaklínacký elixíru, oceňují krásu tohoto ptáka a použili jeho jméno pro elixír, který urychluje regeneraci zmutovaného organismu. Tak, co tu máme dál? Jasně, zobrazilo se nám tady několik nových postav. Kromě Vesemira, tady máme dalšího zaklínače Eskela. Klidný a rozšafný zaklínač Skermoren, tvář mu hyvdí ošklivá jizva. No to teda není zrovna moc textu, ale aspoň tak, abychom si ho trošku přiblížili. Pak tu je zaklínač Lambert. Mladý zaklínač Skermoren má nevymáchanou hubu a s oblibou je hrubý především na Triss Ranunculu, kterou zásadně oslovuje příjmením. No tak to už jsme si mohli několikrát všimnout. A pak tu máme mladýho zaklínače Lea, nejmladší z obyvatel Kermoren se jmenuje Leo. Není skutečným zaklínačem, prošel výcvikem, ale ne mutací. Přijde mi jako horkokrevný mladík a je docela sympatický. No a ještě tady máme záznam toho zatraceného Šmejda Magistra. Jedním z velitelů útoku Salamandry na Kermoren byl člověk zvaný Magistr, který vypadá na nájemného zabijáka. Druhým velitelem byl Mák, toho ještě neznáme. Tak, co jsme to vlastně dostali? Ano, jeden hrom, jednu vlaštovku, takže Vesemír nám říkal, abychom, pokud se napletu, hnedka vypli hrom. Tak dobrá. No. A teď se nám tady zobrazilo několik nových věcí. Tak vidíte, že vypítí elixíru nám zvedlo tu toxicitu o 20. A navíc tady máme účinek elixíru. Pravděpodobnost zásahu o 100%. To je hustý, ale bohužel šance na útik snížena o 50, krytí sníženo na 50, no. To znamená, že budeme více náchylní k nepřátelským úderům. A máme tady především, a to je jedno asi z nejdůležitějších informací, jak dlouho bude ten elixír fungovat. Vidíte 8 herních hodin. Což je docela dlouho. Triss si tady stále kouzlí nějaký ten svůj blesk, nějaký to světilko, který má asi nějakou funkci, asi to má nějak zbržďovat toho mága, nevím. Tak, ale přesuňme se teda k hlavní tvrzi. Jo, ještě bych si mohl ten druhý elixír, tu vlaštovku, hodit sem pro rychlé používání. Všimněte si, že se nám to zobrazilo na hlavním hadu, takže potom mi bude stačit prostě jenom zapauzovat hru a rychle na to kliknout a elixír bude vypitej. Ale ten si samozřejmě necháme, až budeme zranění, teď by to nemělo moc smysl. Tak řekne nám ještě něco, Vesemír. Jaké účinky ty lektvary mají? Hrom je bojový lektvar. Tvé tělo se vypne, v žilách začne proudit adrenalin. Co vedlejší účinky? Je těžké se s ním soustředit na obranu. No a kocovina. Vlaštovka je léčivý lektvar. Díky. No, tak to by asi tak stačilo. Proklepneme Triss, řekne nám něco. Co můžu od toho čaroděje čekat? Těžko říct. Neznám jeho ani jeho specializaci. Nelíbí se mi to. Což znamená? Savolovi pomohl někdo mocný. Někdo, kdo se umí maskovat. Kdyby byl sám, prolomila bych jeho ochrany už ve spodním dvoře. Mohl by to být ten mák, kterého jsme viděli? Nepravděpodobné, ale možné. Geralte, prosím, nezkoušej s ním bojovat. Uvidíme. Ještě tady máme Lamberta se Skelem, tak řeknou něco? Ne, tohle ne, tohle taky ne. No nic, tak bereme Lea a jdeme na průzkum tvrze. Jsi připraven, Geralte? Ano. Tohle je tvůj první opravdový boj? Ne, ale člověka jsem nikdy předtím nezabil. Drž se blízko u mě.
Tak, pojďme na to. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač, ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. A máme nový zápis o Leovi, tak se na to mrknem. Vidíte, že těch zápisů zkrátka může být víc, podle toho, jak ty postavy prostě dále poznáváme, takže teďka tady máme další záznam. Vyšlo najevo, že Lea fascinují, zjevně vyslechl příliš mnoho balad o bílém vlku. No. Tady teda uvnitř to nevypadá o moc líp než venku. Je to tady dost vzřícený celý, tamhle stěny, strop a hlavně je tady spousta banditů, tak se do nich dejme. Jsme na to dva, tak to snad zvládnem. Navíc mám elixír, takže by to mělo jít rychleji ten útok. Zase si ale musím dát pozor, aby mě moc neobklíčili. Tak pojď. Leo tam zatím bojuje s jedním velkým banditou, ale vypadá to, že on používá rychlej styl, takže on ho prostě není schopen zasáhnout. To je velká škoda, tak mu bude muset trošku píchnout. No, zvládli jsme to. Společně. Tady nějaký fresky, nějaký nástěnný malby. Můžeme si to prohlídnout. Tady teda dost tmá, ale vypadá to na nějakýho jevce na koni a to je snad drak nebo tak něco. Nevím, je tam hodně tmavo. Nejde to moc poznat. Oh bože, tak tady zaklínači bydlej. Opravdu hrůza. A tamhle jsou nějaký věci na prohledání. Tak se tam zkusme vydat. A konečně skupinový styl. No jo, skupinka brňousů. Pojďme na ně. Musíme ten skupináč. Nebo spíš grupáč. I když teda to vždy hrozně, ale tak nesmíte si pod tím nic jiného představovat. Je to pouze zaklínačský druh boje. Tak jo, grupáč docela zafungoval, už tady byl jenom jeden a má to. Leo mezi tím mastí další, že oni schválně přibíhají na mě. Tak aspoň Leo jim může jít dozad. No, trpaj v líku. Ha, podali jsme si je. Dobrá. Tady je food, jsou tu už nějaké věci na prohledání. A pivko. Ryský kryjek. Třešňový pivo z Rivie. Super. Až bude čas, tak se ožeru. A smůla, kuchyně je zamčená. Tak tudy to nepůjde. Tady se jede do měže, ale tam asi taky nemůžem. Tyhle schody vedou k laboratoři. Tak pojďme. Dokáže energie z kruhu živlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Samola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače? Bílého vlka. Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku.
Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Do práce. Za 15 minut chci mít mutageny na teleportaci. Ti zaklínači už nás otravovat nebudou. Jsme odříznutí, musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art, já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny, Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. Sakra, to jsou ale srabíci. Tajemný mák s červenou žlutou teda koulí na hlavě. Magistr, parta poskoků. Ještě nás okrádaj, no. To mě ani trochu nelíbí. Vestaven je zavalená. To mě taky nelíbí. Ale bedinka. Tři křesadla. No, berem. Budou se hodit. Leo je trošku vzadu, musíme ho dohonit. Teda vpředu. A kámen živlů. Tak, tady se budeme učit tak trošku nějakou tu magii. Brousek pro železný meč, to je užitečná věcička. Můžeme si krátka vylepšit jakoukoliv zbraň, tedy když myslím, že to funguje jenom na meče, a která po nějakou omezenou dobu bude mít zkrátka o 10 vyšší poškození, tak to by se mohlo hodit. Tu ještě něco zajímavého? Ne. Tak pojďme k tomu kameni. Povedlo se? Myslím, že ano. Já věděl, že to bude fungovat. Zpátky nahoru. Než Lambert zabije tu chiméru sám. Tak fajn. Už umíme první z pěti znamení. Art. Zaklínači zkrátka nejsou jenom skvělí bojovníci, ale taky částečně ovládají určitý jednodušší magie. Momentálně teda ovládáme Art, což je kouzlo, které dokáže nejen odstranit sutiny, ale také třeba omráčit nepřátele nebo je dokonce povalit na zem. Pokud ten kámen použijeme ještě jednou a můžeme ho vlastně používat opakovaně, tak z něj získáme bonus blahoslavení vzduchu a na hodinu a 40 minut herního času samozřejmě se nám moc Ardu zvýší o 50%, což je docela hezký. Teď ale zpátky k těm sutinám. No, zničíme to, já si to teda nejdřív sejfnu. Tak, a zlikvidujme to pomocí Ard. Tak jo, je to tam, jsme venku. Co jste zjistili? Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás, jste jak děti! Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Triss, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Ne panikař, Lanoncul. Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, Lamberte, přestaň se navážet do Triss a dokaž, že se umíš chovat. Triss, jestli půjdeme do laboratoře, obklíčí nás. Známe taktiku. Neměli bychom se rozdělit. Geralt má pravdu. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř.
Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, tvou pomoc můžeme potřebovat oba. No, a máme tady první důležité rozhodování v této hře. Tak myslím si, že je nejvyšší čas ukončit díl. Pokračovat budeme příště. A jak? No, to záleží na vás, na divácích. Takže napište do komentářů, co si myslíte, jestli bychom měli tedy jít Striss do laboratoře a zkusit se dostat k těm tomu mágovi a magistrovi, anebo jestli bychom raději měli zkrátka zůstat tady nahoře s Vesemírem a postarat se o chiméru, aby nás zkrátka neobklíčili. Samozřejmě každý z těch rozhodnutí vede k něčemu jinému, to si ale ukážeme a popíšeme až příště. A taky ovlivňuje to celou řadu dalších věcí. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám první ostrý díl Zaklínače líbil. Byť se to bylo tak nějak pořád jako hodně věcí jsme si ukazovali a tak dále. Ukazovali jsme inventář a menu a HUD a tak dále a tak dále. No to se prostě nedá nic dělat, přece jenom je to RPGčko, těch možností je hodně a já mám vždycky rád, když zkrátka diváci, kteří tu hru neznají, tak když je jim zkrátka nějak vysvětleno, jaký herní mechanismy a principy tu fungujou. Přijde mi to lepší, než prostě hrát s tím, že já tu hru už znám a někdo třeba ne, tak by pak třeba nevěděl, jak to funguje a proč jsem udělal zrovna tohle a tamto a tak dále. Takže jsme si hodně vysvětlovali, ale taky jsme zkrátka jeli do toho příběhu. Potkali jsme tady několik postav našich přátel, zaklínačů, Triss. Dostali jsme se taky k nějakým soubojům. Nějaký záporáky už tady máme a taky jednu obrovskou přerostlou kobylku. Takže pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohodnotit lajkem, můžete video sdílet, čímž mě podpoříte. A taky pokud nechcete, aby vám utekl další díl, tak si hoďte odběr. No a hlavně nezapomeňte napsat do komentářů, co by měl Geralt dělat, jestli jít Striss do laboratoře, nebo zůstat a utkat se s chimérou. Zatím tedy ahoj!